Takže zdravím lidi a vítám vás u mého dalšího videa. A toto video bude takový unboxing, vlastně kdy vám ukážu, co všechno dostanete Xboxu 360 a ukážeme si ho. Takže na začátek bych chtěl teda ukázat samostatný Xbox. Je to teda dobrá konzole, doporučuji si ji koupit. Tak co bych tomu řekl? Má to hodně velkou gigabajtovou tu kartu, já vám ji ukážu. Já mám teda 250 gigovou, ale dá se koupit i větší, jako třeba 500 gigovou. Vlastně tady vzadu si to můžete vytáhnout, že tady máte takovýhle sklík, tady tak to je, a to jenom takhle odděláte a vytáhnete si to. Tak je úplně jednoduchý to dát zpět zase. Si to jenom tady takhle si to do toho strčíte a toto zaděláte. Takhle. Tam nejde. Tak, a máte to. Koukneme se napřed, jak vlastně tady vidíte, tady tento. No, tady tímhle to zapínáte ten Xbox a tady tímhle, pokud si chcete si tam dát jakýkoliv CDčko, tak si to zmáčknete a tady je takový tlačítko. Vám to ukážu, tady je takový tlačítko, ale vy to možná nevidíte. Zkusím ražovat, jestli to nějak pomůže. Jo, tak tady máte takový tlačítko a tady máte Xbox 360, i když vy to vidíte obráceně. Jo, teďka to vidíte dobře. Tak, tady máte takovýto tlačítko. Tak, a potom ještě zezadu, tam si vlastně můžete připojovat ovladače, flešky a různé ještě ostatní věci. A ještě máte dvě takové velké šňůry a k tomu máte vlastně, abyste si připojili ten Xbox té televizi. Tak tohle by zatím byl samostatný ten Xbox a teďka si řekneme něco o těch šňůrách. Takže tady mám takovouhle jednu. Má to tady 3 jakoby drátky nebo 3 šňůry, prostě, které jsou dohromady spojený. Jedna je bílá, druhá je červená a poslední je žlutá. A tady máte ještě připínat k tomu Xboxu. A tady tohle ještě vlastně je. Tohle se připojí k televizi a tyhle se zase tady tak dají do toho. Takže červená, tady máte takové barvy a to zase tady takhle musíte strkat. Takže červené, bílá k bílé a oranž. A no, taková žlutá k žluté. Tak a potom to budete mít takhle. Dá se to teda i rovnou dá se to i vydělat. Takhle to vypadá. Hlavně tady tohle nesmí se to rozvíjet, jinak by vám to nefungovalo. A tohle se vlastně připojí k tomu Xbox. Tohle se připojí k Xboxu a tohle k televizi. Pak si ukážeme, jak se to dává do toho. Takže to je zatím dám bokem. Tak. Ukážeme si teda druhou šňůru. To je tady ta. Tady tento no. Takže to jsou dvě dohromady. Omlouvám se, že jsem si vtíkl. A ještě jednou. Tak tady máte jednou. Tohle se připojí tady k tomuhle, takové jakoby velké baterce, já tomu říkám baterka. Tak tady tohle strčíte takhle do toho. Opatrně se nám to rozbije. Ježiši, omlouvám se, že mě to spadlo. Dneska nemám vůbec dobrý den. Ježiši, omlouvám se, asi si to spadlo. Tak se to strčí do toho. No to víc asi do toho už nejde. Tak, mám to. Máme teda to první.
A tady ta druhá se taky připojí k tomu Xboxu. Takže mám tady tu, ta se zase dala do té zásuvky. Jako předposlední mám tady ještě pro vás jeden takový bonus, máte ovladač. Takže máte tady 4 znaky. Dole je A, nahoře je I, napravo je B a nalevo je X. Pak uprostřed máte takový kolečko s křížkem, to je znak pro Xbox 360. Pak tady máte play a tady máte back, to nejde moc vidět. Tady vlastně máte tím, co můžete hýbat. Tady tímhle otáčíte, díváte se někam a tady tímhle chodíte, jako u jiné hry. A tady tímhle máte třeba nějaký výběr, jako například výběr zbraní nebo něčeho. Pak tady vzadu máte ještě 2 takovéhle tlačítka. Tímhle se jako klasicky by se mělo střílet, tímhle by se mělo mířit a tady tímhle. Tady ty tlačítka, nevím, já nemám ještě žádnou hru, kde se používají tady tyhle dvě. Pak se tady dozadu dávají baterky, dávají se teda Ačkový, takhle dávají se Ačko, já teda používám z IKEA, tak. Do toho se dají úplně jednoduše, jedna je nahoře bude placatá a druhá tam bude mít takovou tu věžičku. Tak. Pak se to jednoduše tady tak vrátí. A pak jako to je úplně poslední, mám takový bonus, kdy vám ukážu všechny hry na Xbox 360. Takže jako první mám Gears of War 2. Jo, je to 2. Je to dobrá hra, jste vlastně tam hrajete za velitele jakoby skupiny a z té skupiny musíte prostě, bych vám to asi řekl. No, hrajete za velitele a snažíte se zachránit prostě svět. Pak mám Battlefield 3, což je dobrá hra. Taky tam hrajete za nějakého Mariánka a ten se zase objeví v válce, jak bych to asi řekl. Tak. Pak mám GTA 4, je to výborná hra, asi víte, co to je. Vlastně tam hrajete úplně volně za postavu, můžete si tam dělat vlastně úplně, co chcete. Cokoliv. Ježiši, ten cenovky si nevšimejte. Pak mám Halo 4, to už jsem teda pěkně dlouho nehrál. A vlastně tam jde o to, že jste na nějaké planetě a snažíte se přežít a hrajete tam za robota. Pak mám Borderlands The Press Sequel. Nevím teda kolikátka to je tady této hry, jaký to je díl. Vlastně Borderlands vůbec to nevím, ale zkoušel jsem to, ale je to trošičku těžší než to normální. A jako poslední hra mám Hitman Absolution. Je to dobrá hra, zajete tam za agenta 47 a máte vlastně 2 hlavní zbraně s tlumičem, můžete mít i jednu a jste jakoby agent. Takže doufám, že se vám teda tohle video líbilo, pokud ano, tak můžete dát palec nahoru a pokud ještě víc, tak můžete dát i do konce odběr. Takže uvidíme se příště, tak ahoj.